klid a samota. Pokud hledáte pro svůj život tyto dvě hodnoty, tak pro vás máme jedinečnou nabídku. Její výjimečný dům v části obce Chuderovec. Pojďme se spolu podívat. Auto můžete zaparkovat v jedné ze dvou garáží. Ze zádveří pak vstoupíme do prostorné chodby. Ta propojuje dispozici celého přízemí. Vpravo vcházíme do velké a kompletně vybavené kuchyně, kde bude radost připravovat jídlo nejen pro svou rodinu, ale i vaše přátele. Místa pro všechny je tu dostatek. Můžete si vybrat, zda budete sedět u barového pultu, u stolu v jídelně nebo v obývacím pokoji a koukat na oheň v krbu. Všechny části jsou propojené a navazují na sebe, takže pan domácí z kuchyně bezpečně dohlédne na to, aby vaše sklenky nezůstaly prázdné. Pokud byste chtěli popíjet v soukromí, tak v domě nenajdete lepší místo, než je tento vinný sklípek. Nebo snad máte jiný nápad, jak jej využít. V přízemí dále narazíte na vymazlenou koupelnu, kde z vany můžete pozorovat hvězdy nad hlavou. To ostatně můžete i z bazénu, který je umístěn na spodní terase. Pokud by vás už toto nebeské představení nudilo, tak si můžete skočit do kina. Ne, neděláme si z vás legraci. Stačí pouze vystoupat po schodišti do podkroví do druhého obývacího pokoje. Zde se pohodlně posadit do první řady a zapnout obří televizi. Nejen romantické filmy, ale i sportovní přenosy budou nezapomenutelným zážitkem. A protože jsme téměř na samotě, tak volumen na maximum nebude problém. A až budete znaveni, skočíte si do druhé koupelny vyčistit zuby a pak šup do postele. Jen nesmíte zapomenout, který pokoj je ten váš. Je to ten vpravo? Ne, to bude asi dětský. Tak ten vlevo? To taky není on. A tak ložnice bude asi uprostřed. Zdá se vám to jako pohádka na dobrou noc? Ne, tento dům je skutečný a nabízí toho mnohem víc. Spoustu úložných prostor, vlastní studnu, kompletní vybavení interiéru. Osobní zkušenost ale nic nenahradí, tak nám raději zavolejte. Budeme se na vás těšit. Eva a Michal Hamplovi.